Super LTS 1, 2, 3 uvádí. Lidlíkov má talent. Čus, čus. Já jsem Brita. Já Jake. Já Ronaldo. Jsme porotcové seriálu Lidlíkov má talent. Přichází první soutěžící. Simba a Miley. Dobrý den. Dobrý den. Já tady čtu, že jste kouzelnické duo. Ale co tam ta krabice a nože tam? No, budeme kouzlit už jak podle názvu. No, tak pusťte se do toho. Já si myslím, že je to super, protože to ostří je výborné. A ještě, že se Miley nic nestalo. Takže ano. Já si taky. No, já na takové kousky nejsem, takže rozhodně ne. Dvakrát ano, postupujete. Jo, Miley v kapse. A jako další přichází žirafka Rozálie. Já Lady Gagu nesnáším. Takže ne. Celkem ta písnička ujde, ale nemám rád Lady Gagu. Takže ano.
Dvakrát ano, postupujete. Aleandro, aleandro.